Jaké jsou párečky, pánové? Obzvláště? Vydařené? Já teď se pohybuju v tom videu právě. Teď bych měl vlastně dělat jo, to všechno, co se dá udělat v videu. Stačíš ty s lahváčem, ty jo. Nezapomínej na kompozit. Tam vás na hradě Buštej, jmenuji se Roman Sedíl Florian, když jsem vám tady o tom řekl. Je to kamenný hrad, gotický hrad, který dřív byl dominantou tadyhle z toho okolí. Je tady nedaleko jeden hrad Krasíkov, ten je známější. Tady to skončilo v nějakém 14. století tím, že se tu usadili loupeživí rytíři tak dlouho, dělali neplechu v okolí, že sem král vyslal vojsko, ten hrad obořil, všichni je zajal, pak je popravil a tím tenhle hrad jako dominanta okolí skončil. Dobrý den, mladá paní, taky jste se přišla podívat na krásný hrad? Ano, starý dědo. A co vás tady nejvíce zaujalo, ty panoramata? Panoramata. Ty jsou úžasný, co? Dědečku. Ty budu tě znalať, vej. Doješ? Jo, že má logiku. Ale vlastně ty... Další odvážlivec, jo? Počkej, ty vole, mu to zaprý. Ukážu vám trampský náhrobek. Není to hrob, je to náhrobek. Rozloučení kamarádů se svou dávnou přítelkou. No. Z tyhle ty tři záběry vám to vlastně úplně... Ty vole, nejsou na lidi. Takže tam ještě nejsou zkažený, jo. Chci vyčurat a koupat. Oči, co jste pili? My jsme ještě nepili, my jsme se včera všechno vypili. Ty tak mě můžete. Já nemyslím, jak ale máš ještě brát.